Okamžitě po volbách začala mezi občany i na sociálních sítích debata, kdo bude příštím starostou. Musím říct, že v nich často padlo i moje jméno. Také naše povolební jednání mi dávala důvěru a vyplynula z nich má možná nominace na tuto významnou funkci. Ovšem nastala u mě radikální změna rodinné situace. Bylo nutné se rozhodnout mezi prací na radnici nebo mojí rodinou. Věřte mi, že od 25. září, prvního dne po volbách, nic jiného vnitřně neřeším a myslím na to každý den. Chci udělat správnou věc. Na jednu stranu vím, že zklamu své voliče a kolegy, zastupitele. Na stranu druhou nemůžu a hlavně nechci přijít o svou rodinu a manželství. Neříká se mi to vůbec lehce, to mi věřte. Ale chci, abyste znali důvod mého rozhodnutí, proč nebudu na ustavujícím zastupitelstvu města usilovat o post starosty či místo starosty města.